Dalším hostem dnešní konference Future Edu je i Martin Orgoník. Dobrý den. Dobrý večer. Já bych se vás ráda zeptala, jakého bloku jste se účastnil a co bylo jeho hlavním tématem? Já jsem se účastnil bloku 2030 vize vzdělávání a technologie. A vlastně jsme diskutovali všechny možné aspekty budoucího jako přístupu ve vzdělávání, o tom, jestli jsou bariéry teďka nedostatek technologií, anebo to správné využití. A myslím si, že závěr byl celkem jednoznačný. Jak vy osobně vidíte ty technologie ve vzdělávání? Já si myslím, že technologie ve vzdělávání jednoznačně budou. Stejně tak, jak jsou technologie dneska v práci, všechny firmy přešly na jednoznačné prostě napojení IT do administrativy, výroby a do všech svých procesů a zjednodušují, zefektivňují, mají větší dosah, větší možnosti, všechno tím svým způsobem zrychlují a přibližují. A myslím si, že tohleto se ve vzdělávání ještě nestalo. Že se zatím ty technologie používají jenom proto, aby ten jako původní model, který byl o vzdělávání frontálním, vzdělávání od učitele k žáka k nějakému jako memorování, tak se jenom ta třída vyměnila za ten Teams nebo nějaký jiný komunikátor a probíhá tam to stejný. A myslím si, že tady nás čeká ta největší změna. A jak budou využívány mobilní telefony společně s těmi technologiemi za 10 let třeba? No, to je otázka, protože před 10 lety už jsme jako mobilní telefony znali, ale určitě jsme si je nepředstavovali tak, jak dnes. A jako možná už byl první smartphone, ale pořád nikdo nevěděl, že to bude vlastně životní parťák, možná prostě doplněk a spolubydla, jako, který vás jako nikdy neopustí. A prošly různé technologické generace, i co se týče sítí, co dokážou ty sítě těm telefonům dodat za rychlost, kvalitu toho spojení a tohle to se bude měnit. A asi pořád zůstane ten telefon jako nějaký jako středobod toho a možná třeba bude více periferií, možná bude jako víc napojení na brýle, na více nějakých zařízení, které budou připojeny přímo do sítě. Protože na to ta teďka budoucí, nebo teď nyní instalovaná a nyní budovaná infrastruktura je designovaná. Jo, 5G sítě, které teďka se instalují a které teďka se připravují na nějaké jako masivní používání, jsou nachystané na neuvěřitelné množství přístrojů a neuvěřitelnou kapacitu, rychlost, latenci, což znamená, že to virtuální prostředí už nebude prostě rozkostkované, ale to virtuální prostředí bude mnohem přirozenější, seamless, takže to, že vlastně dneska si můžeme udělat Teamsový konferenční hovor někde z auta po cestě domů, tak nám vlastně přijde jako super výdobytek jako posledních 3 let a za 10 let si budeme říkat něco podobného, ale možná to nebude jako z auta jenom přes obrázky, ale možná to bude prostě virtuální rozhovor, kde si ti, já rád říkám, avataři budou povídat mezi sebou. Jaká negativa nám přinesou ty technologie? Jde to ruku v ruce. Je to jak možná s tou železnicí nebo s tím ohněm, že má to svoje rizika. A samozřejmě ten virtuální svět je svět, který je jako nekonečně dlouhý. A když se podíváme na ten jako dnešní svět, když je vám špatně, tak vás někdo potká a uvidí, že vám je špatně. Vidí to někdo ve třídě, máte tam kamarády a vidí to učitel, učitelka. Potkáte po cestě domů někoho známého a to je nějaká jako záchranná sociální síť, která kolem těch studentů a žáků je. A je jako risk se najednou skočit do toho virtuálního prostředí, do toho prostředí budoucnosti 2030, aniž bychom se nezamysleli tady nad tím. Jo, nad nějakou
duševní hygienou, nad tím, jak to bude dopadat na mezilidské vztahy, na vyloučení z komunit, na případně ale jako třeba vytvoření úplně jiných komunit, které doteď neexistovaly. Na vytvoření komunit, které budou spojovat lidi se stejným zájmem z naprosto jiných koutů republiky, Evropy nebo světa, kteří budou v přirozeném prostředí spolu se bavit a diskutovat něco, vymýšlet nebo spolu studovat a přitom každý bude někde úplně jinde. Ale bude to možný. V tom máte rozhodně pravdu. Děkuju za rozhovor. Díky moc, díky za pozvání. Thank you.